Panátku, musíš mi pomoct. Tam ti hajzlové mi dali nahoru můj červený amulet, abych se na něj nemohl dostat, ti hajzlové. Já jim udělám, ale panátku, sundáš mi, ha? Já ti tam vysvětlím. A co z toho budu mít? No, mohl bych ti dát všechno, co už nepotřebuju. A můžu ti sehnat i nějaké informace, ale sundej mi to, prosím. Sundáš mi to? Potřeboval bych sem zjistit o takovém pánu, který pořádal ilegální pixové turnaje. No, myslím, že tady v mé červené knížce o něm určitě něco napsaný je, ale sundáš mi to? Vidí. A pak já ti to řeknu. Ano. Domluveno? Souhlas. Dobré. Ten člověk se jmenuje... nevím.